mnou nezačínaj. Ať už. Je! Já vám 35, můj smět na tom dost. Nesmíš zapomínat, že jsi vdovec a že máš 3 děti. Ale ještě je tu chytrý nad chytrýho a to jsou já. Vás teda poslechnu, abyste mě nemuseli proklínat, že jsou vaša nezdárná dcera. Já si vás vezmu, pane Vávro. Ale máte vy vědět, koho si berete. Bude to život v zoufání. Maminko a tatičku, pěkně vás prosím, abyste mě odpustili, čím jsem vám ublížila. Dajte mi své požehnání.